Pěkný den přeju. Jmenuji se Soňa Vidličková a zabývám se terapií zpěvem. Zdravím vás tentokrát zase z posedu, z takového docela vysokého. Mám z něj krásný výhled. Je tady super klid, akorát nějací ptáci tady zpívají a jinak je naprosté ticho. A tak jsem si říkala, že bych to ticho využila k tomu, abych vás naučila jednu mantru, která uzdravuje srdce. Text je: mé srdce je naplněné nadějí, mé srdce je naplněné důvěrou. Mé srdce je naplněné nadějí, mé srdce je naplněné důvěrou. Mé srdce je naplněné nadějí, mé srdce je naplněné důvěrou. Mé srdce je naplněné nadějí, mé srdce je naplněné důvěrou. Mé srdce je naplněné nadějí, mé srdce je naplněné důvěrou. A tak to je. Mějte se krásně a těším se příště.